Dobře. Ah. Jo, mají kopnout do něj. Tělo. Dobře, Peťo, tělo. Dobře. Tam. Pojď. Pojď tam do. Pojď. Pojď do něj. Pořád do něj. Romane, teď. Tam. Tebe, Peťo. Tam musíš podat. Ty vole, to je pečné, ty vole. Ty vole, měl dát a budu to. Ty vole, sud. Ten to hecuje, ten to hecuje. Dobře, ty vole, mané. Za ty se vyhraje a už jsme tam. Jsme tam, ale já počkám,